Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude slibovaný video na uh, u Unorway Battle Pass slash uh, na Oxe. Já jsem se rozhodl zakomponovat obě tady lety, obě tady lety věci do jednoho videa. To znamená, že pokud by se tady ještě našel někdo, kdo by třeba Battle Pass nekoupil a furt váhal, jestli ho koupit nebo ne, tak uh, doufám, že tímhletím videem pomůžu v rozhodování, Uh, plus do toho malinko podíváme na oxe. Zahrajeme si jednu nebo dvě bitvy live s Oxem a a tak. Takže se pohodlně usaďte a uh, jdeme na to. Já jenom na začátek videa uh, chci moc krát poděkovat uh, všem členům tady toho kanálu. je vás tady už přes 120. Moc krát si vážím vaši podpory guys. Uh, děkuju. Kdyby někdo chtěl podpořit můj kanál, uh, moji tvorbu, tak můžete tak učinit v popisu videa, na odkaz, netka první odkaz. Na odkaz uh, budu moc rád, když. Podpoříte moji tvorbu moje videa, odemkněte si tím zajímavý výhody. A to je jenom takový okýnko děkovací, a teď, teď už jdeme na video. Uh, takže Norway Battle Pass. Mm, můj obecný názor na tenhle ten Battle Pass uh, je docela veskrze pozitivní. Uh, líbí se mi docela líbí se mi docela ten tank, jako takový, i když ten Battle Pass nekupujete kvůli tomu tanku primárně ten Battle Pass kupujete, protože za tu cenu toho Battle Passu dostanete prostě hrozně moc, hrozně moc věcí. Tady je krásná grafika, kde je vidět, co všechno za těch 100 nebo 5 nebo 6 dolarů, eček, záleží na jaký platformě kupujete, dostanete. To znamená dva tanky, kontejnery plný, plný jako goldů, freeček, kreditů, Uh, víc goldů, víc kreditů, avatary, bla, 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 bla. Jako je tady toho hrozně moc za tu cenu. Prostě Battle Pass se vždycky vyplatí. A uh, klasicky uh, Battle Pass progresuje teplnění misí, uh, úplně úplně stejný stejnej princip, vůbec nic se nezměnilo. Uh, máte dvě, barz, dvě verze uh, Battle Passu v shopu. Uh, ten klasický Battle Pass, to znamená, že po zakoupení se vám odemkne tady ta zlatá spodní část a nebo pak ten nebo pak ten prémiovější, kde máte 25, 25 odemčených úrovní ale to se podle mě nevyplatí, Battle Pass jde vždycky vyjezdit uh, jenom s tím základním, je to spíš jako pro někoho, kdo by třeba nestíhal nebo tak uh, máme tady taky čtyři nový kamufláže, který se mi dvě z nich se mi docela líbí a to tenhle ten Spirit of the Moon a tady ten Spirit of the Sky. Uh, pak je tady ještě Spirit of the Sun, Spirit of, Spirit of the Wind, který už tak hezký nejsou. Když si je ukážeme v praxi, uh, můžu vám ukázat uh, tu červenou, tu mám na 120. Ta je docela pěkná. Uh, můžeme si na ní rovnou ukázat i nějaký ty další. Takhle vypadá ten duch nebe. A takhle vypadá ten duch větru a ještě tady by měl být ten duch slunce, takže takhle. Kamufláže, dají se, není to nic extra, ale, ale jako viděl jsem v Battle Passu i horší a dál potom dostanete z Battle Passu T-28, což je, což je čtyrkovej, čtyrkovej sovětský tank, který byl původně v Tech uh, dali ho VGčko, VGčko dalo do, do kolektorů, uh, takže pokud jako o takový tank nemáte zájem, tak se můžeme velmi rychle podívat, za kolik se dá střelit. A dá se střelit za krásných 100 goldů, takže můžete vydělat úplně easily 100 goldů. A potom ten Ox. Uh, co k tomu Oxovi? Mm, je, to docela, je to docela zajímavý tank, uh, minimálně v Zledově. se mi fakt líbí, o tom jako žádná. Uh, je prostě pěkný, má symbolizovat bíka. Tohle kruh, co mají bejci prostě v tom, v, v nose, parohy, který jsou animovaný, když na ten tank najdete, tak se vysunou. Další animace další animaci uvidíte pak v bitvě a ten tank při výstřelu, z těch vejfuků mu šlají plameny a z těch nozder toho bejka šlahá kouř, což je, což je jako zajímavý. A je to v podstatě typ 58, přeskinovaný, a má teda věž z T-34, spíš. A hlavní rozdíly mezi typem a oxem, uh, já to mám tady vypsaný, uh, ox je overall o malinko lepší, má trošku lepší dělo, uh, má vo malinko horší pene, nepletuli se, 128, 172, Tip má 100, tak má stejnou pene, pardon, volám se, ale má, a to jsem si zjišťoval na Blitz Hangáru, uh, má malinko lepší DPMko, asi o 30, ale má malinko lepší dpm -ko. A má docela o dost rychlejší uh, náboje. AP-čka lítají docela rychle. Je to nějaké asi 20% rychlejší než, než u toho typa. Což spří, jako zpříjemňuje hraní s tím tankem. Uh, a potom ještě má lepší pohyblivost. Uh, má zhruba o nějakých 25% lepší průchodnost terénem. To znamená, že je obratnější, rychleji se otáčí, rychleji akceleruje. Na všech třech uh, typech terénu. Oproti typově 58. A... Uh, je to spíš vizuálně prostě 34,85 než, než ten typ. Ten typ tady má druhou kopulku, což je, což je asi další výhoda oproti, oproti tomu typovi, že Ox má jenom jednu tu kopulku a ne dvě. Jedna kopulka je prostě lepší než dvě. A, a tak, no. Mám tady, mám tady otevřený v rychlosti armor na Blizz Hangaru, kde můžeme jako velmi rychle ukázat, jak funguje efektivita toho armoru. Vidíme, že ten bík je tady vlastně 3D. Je to tam, je to prostě textura, která, není to jenom skin, ale je to fakt Collision Box. Uh, poznáte to, protože tadyhle na krajích toho bíka, tak vidíte, že se zvedl armor. Na v ostatních místech toho plátu je třeba 80 až 100, ale uh, tím, jak tady je ten bake, tak tam jsou trošku úhly. Takže to může docela, já, se, já mám s tím tankem zatím jenom jednu bitvu, moc ho, hrát nebudu, ale teori, dokážu si představit, že dokáže obalancovat nějaký rány díky tomu, že, že ta je třeba 160, takže když se to nějak špatně trefí, tak to asi do, dokáže bouncovat. To stejně platí o těch bocích. Jako, mm. podle, mě, podle mě, když už takhle, tak uh, to má být jenom, jenom jako kamo Prostě skin, textura, nemá to být vysloveně jako Collision Box, že to upravuje hodnoty pancíře, ale to je jenom můj názor. Víš, mantlet se bude dát probít takhle vedle děla, tam tam vám bude stačit nějakých 120-130 pene, to stejně platí tady. Kopulka slabá, takže reálně jako moc, moc pancíře nemáte. Tady je Spaced Armor na boku, to stejný vzadu, takže to možná bude trošku trolit, ale, ale jinak, jinak ten tank jako armor není, není silná stránka tohoto tanku. Tak jo, uh, to, by byl takovej, to by byl takový základní pokycivo pokecivo, pokecivo uh, Oxovi. Uh, teďka se přepneme, přepneme, se do hry na iPadu a ukážeme si jednu nebo dvě bitvy. Uh, já s tím strojem mám zatím jenom jednu hru. Uh, zkoušel jsem jednu před, uh, před, ne, před, streamem, před videem. Uh, když jsem, když jsem ten tank dostal do garáže, ta bitva byla taková taková docela dost nic moc, uh, takže se to pokříme malinko napravit. Uh, vybavení, vybavení na tom tanku nabiják, uh, obraný systém optika klasicky, jelikož uh, ten gun handling ten čas zaměření není úplně nejlepší. Tak tady vozím obě vybavení na, na aiming, uh, lepší HP, lepší, uh, rychlejší opravy, silnější engine a častější obnovování. Uh, zásoby klasicky vozím obě jídla, malý palivo. Uh, zbytek vidíte, takže, takže se do toho můžeme asi pomalinku klidně pustit. Uh, mám tu nějaký pětinásobek, tak já si zapnu boostry, protože, protože proč ne, mám jich, mám jich, víc než dost. A ukážeme si Oxe v bitvě. Byl bych hrozně rád, kdyby to byla trošku lepší bitva než ta první, protože tam byl nějakých 11 damage, uh, bohužel prohrá, takže na tom tanku mám zatím 0 winrate, což není úplně uspokojivý. Takže uvidíme, co, co dokážeme vymyslet, pokusím se, pokusím se ze všech sil vám ukázat to nejlepší, co ve mně bude, abych, vám, abych vás navnadil na tenhle ten tank. Jestli mě to někdy hodí do bitvy. Teda. No. Já jelikož tohleto video, nebo já ty své videa čím přes OBS na jeden zátah, tak uh, jsou nesestříhaný. A tohle to teda není úplně jako nejlepší, když se stane, když natáčíte live video, že, že o půl čtvrtý odpoledne máte mi, minutový queue time. Ale už nás to toho hodilo na Fatu Morgánu. Uh, máte 7 stupňů gun deprese, což vám stačí na některý neúplně velký, velký, kopce, můžete zpoza nich hrát. Já, jelikož nehraju vůbec šestky, tak tuhle tu mapu hraju třeba po několika měsících. <laughs> si trufám tvrdit. Ale předpokládám, že se hraje tak nějak stejně, to znamená, že se najdu sem, k tomu keři na tu dunu, spotnu a uvidíme, co se, co se bude v té bitvě dít dál. Pohyblivost, vidíte, re, relativně bez problému, maximálka 50, 55, něco takového, kolem těch 50 úplně bez problému jezdíte. Uh, vidíte, že při zatáčení nestrácíte moc pohyblivost, což má, má právě za, příčině, za příčinu ten lepší odpor terénu, oproti tomu typovi. A tadyhle mi bude stačit deprese. Nebude mi stačit deprese, bohužel. Tady teďka ztrácím trošku čas. Už jsem tady mohl dávno střílet. OK, tahle rána byla taková trošku MLG, tu jsem, tu jsem jako asi neměl trefit. je při mě stáli všichni RNG bohové. A abych se měl tady vypořádat s těma, le, s těma dvěma pětkama, já doufám, že to nebude jak extrémní problém. Je to 85 mm dělo, jak už jsem říkal, uh, 128 AP pene, 171 gold pene, 200 alfa. Uh, já, mám, já mám ty 85 mm děla s tou 200 alfou na tom šestém týru rád. Je to taková, no, oh, KV, KV2 má malý dělo. Je to taková, optimální alfa, že to ty tanky jako zabolí, zároveň většinou netrpíte nějaký šíleně špatný DPM kvůli tomu. Uh, když jsem dřív hrával Rudinu, Viktorku, tak uh, jsem měl ty dělat hodně rád. No, musím teďka pomoct uh, s tím Loizou tady. Ideálně bych ho mohl dopnout. Vidíte, že ten čas zaměření není úplně, není úplně nejlepší. Někde vám to může dělat trošičku problém, že nemůžete úplně snapshotovat a takovýhle pixel rány dotahujete fakt dlouho a riskujete, že vám tu ránu vyžere někdo jiný. Já jsem bohužel tak nějak doufal, že to sučko nebude koukat na mě, to byla moje chyba. Sučko mrtvý. Dobře, ne nezabije ten pancer. Já strach, že jo. Musím vyglovat. Nestihl vystřelit. jsem na něj lehunkej side scrap. Výborně. No a... Už mám 3 kg 15 kill damage. Dojedu si pro kv 2 Mám ready adrenalin. Naší bamcujou. To je ideální příležitost pro mě, abych se ještě nafarmil. Ještě aspoň jednu ránu bych poprosil. Ještě jedna rána tam padne. Válečník. Ne, tak low roll. 168 roll. To, <laughs> škoda no, mohl válečníka, nevadí, nevadí, vůbec nic se neděje. Uh, myslím si, že je to docela pěkná ukázka flexibility toho tanku. Uh, ono se s ním dá zahrát tak nějak za každý příležitosti tím, že uh, tady to dělo, mm, nebo ty 85mm děla mají tu 200 alfu, tak i když se dostanete do sedmiček, tak uh, když ty sedmičky každých 6,5 vteřiny Uh, Listnete za dvě stovky v průměru, tak ono, ono je to zabolí docela o dost víc než těch 160. Uh, což je ta druhá alfa, že jo? Co, co, má, co mají šestkový metka většinou. Kromvelové šermyň a teda teda. Takže je to docela příjemný. Uh, máte slušný H, ty hečka mají, myslím, 300. Teďka nechci kecat, ale radši se podívám. Uh, 300. To znamená, že můžete mít až. Uh, prostě. Kolik je vykřičník? Kolik je vykřičník, teďka přemýšlím. U třístovkových uh, rán. To je jedno, to, to, to je nepodstatné. Ale chtěl jsem tím říct, že, že tím, že máte relativně silný hečka, tak když potkáte špice, tak ho prostě můžete plácat za třistovky. Což je o 100 víc, než mají Alfu 160. viděla. Takže s alfou 160 na AP. Ty mají většinou 200 jenom. Takže docela se mi ten tak líbí, upřímně, osobně. Není to rozhodně asi nic tak strašně jako dobrýho jako agent. Nebo agent, s tím, že agent je fakt velmi dobrý tank. Pravděpodobně nejlepší šestkový light. Ale... Je to v poděratelné. Tady bohužel dostanu asi ráno, dostanu Zmizík zakrtkoval. možná jsem to malinko zbytečně takenu ránu v té m Ale to není žádná tragédie. Já jakož mám 7 stupňů deprese, tak tady můžu hrát na midu. Ale malinko mi chybí. Tak stupínek by. Mi. mi chybí sučenko. Nevadí. S tím jsem měl počítat, že tam bude. Ten tenhle ten trefil. Zkusím si najít takhle jiný úhel, ta Matilda tam píkne. Já tomu věřím nepíkne, ale můžu střílet to zmizíka. Prohráváme jedna dva. Naši jsou dostala napušovaný vepředu, já se pokusím zabít tu Matildu, ne, nepokusím. Budu střílet toho zmizíka. On, má 310 alfu, tak ten kdyby mi dal ránu, tak to není vůbec dobrý, já ty HPčka budu potřebovat. Až budu, Ideš. to město asi vyhrajeme, bez mojí pomoci. Dopnu tady zmizíka. Zkusím teknout kopec, A tady bych měl teoreticky mít ránu na ty TDčka. A nebo si přejdu takhle sem agresivně a budu střílet to v VKčko. Blanšot do toho křoví. Blanchot vyšel. Zkusím tam druhý Blanchot. Nevadí. Ještě bych velmi rád zkusil dát ránu do toho sůčka, děkujeme, ta 34 se se násumníkem ho doplne už, yes. Ale jo, o, slušná hra, mm, za ty tři bitvy, co s tím tankem mám, o, já si myslím, že, že jako, není špatný. Asi to je a, jako daný subjektivně tím, že já jsem vždycky měl rád takový ty, když jsem hrál nižší týry, tak jsem měl rád Viktorku hrozně moc, Rudinu hrozně moc, 43 jsem měl fakt rád. Takže mě to vyhovuje a docela pěkná hra. 2 kg 2000 damage, uh, takže jsem v tomhle videu spravil trošku staty na Oxovi. A overall si myslím, že uh, pokud se na ten 35. level dostanete, jakože tam se dostane asi úplně každý, kdo aspoň tu hru jednou týdně zapne, tak uh, to bylo samozřejmě obrazně řečeno. Tak. Když ho budete mít v garáži, buď ho, buď ho můžete prodat za 500 goldů, nebo prostě můžete mít rel relativně v pohodě sranda tank na nějakou low -tier chatu nebo stovkování, nebo něco takového. Takže, takže tak. Uh, tak jo, tohle by byl, to, uh, by byl teda, uh, bylo schrnutí Battle Passu a taková menší recenze, mini recenze Oxe. Já doufám, že jsem uh, vám pomohl se rozmyslet, zda Battle Pass nebo ne, případně, že, se, že jsem vám dal nějaký blížší náhled na ten tank. Uh, pokud, pokud jo, uh, tak mi rozhodně napište do komentáře, jestli Battle Pass budete kupovat, co si myslíte o Oxovi, jak se vám líbí Ox. A budu moc rád, že videu dáte like, pokud se vám líbilo. Pokud ještě neodebíráte tady ten, tento kanál, hoďte tam toho suba. Už se blížíme pomalinku 6 tisícům a za 6 tisíc. Čekejte velký, velký speciál, takže rozhodně go for it. čekněte popis tady toho videa, kde naleznete to odkaz na můj Instagram. kserácký, k serácky, tak kam hrozně dejte follow a taky náš komunitní Discord serveru, kde je teďka už nějakých skoro 550 lidí, takže se rozhodně přidejte na naší Discord komunitu. Všechny odkazy v popisu videa nebo v komentářích, kde, budu, kde já vždycky připínám teďka komentář, takže vy si to tam najdete. Dobrý, děkuji vám moc za sledování, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.